Vítám vás v Řečanech nad Labem, jmenuji se Michaela Matoušková a jsem ze starostkou už 10. rokem. Do komunální politiky jsem se dostala proto, protože jsem chtěla začít věci měnit k lepšímu. A myslím, že se mi to za těch 10 let podařilo. Tak tohle je komunitní dům pro seniory. Dnes tady našli svůj nový domov babičky a dědečkové u nás z obce i z okolních obcí. Tohle je náš krásný Pardubický kraj. Hodně se starostům a nezávislým v současné koalici ve vedení Pardubického kraje podařilo. Za uplynulé 4 roky jsme do kraje investovali pomocí 123 projektů téměř 11 miliard korun. Pro zdraví občanů i prostředí však musíme udělat mnohem víc. Abychom mohli krajem projet jako po másle, musíme lépe spravovat naše silnice a mosty. Také Pardubice potřebujeme lehce projet a snadno zaparkovat, dostat se třeba na úřady, do nemocnice nebo i do divadla. Zlobí mě doprava. Lidé ve městech a obcích už nesmí obtěžovat hluk a ohrožovat je kličkování mezi kamiony, když chtějí přejít přes silnici. Budované tepně na Moravu D35 patří obchvaty a přivaděče hned, ne až za 5 let. Krajina Pardubického kraje je z velké části zemědělská. Kvůli nevhodnému hospodaření zde dochází ke znehodnocování půdy, ve které mizí voda. Cestou je motivovat a pomáhat zemědělcům a farmářům vracet se k tradičnímu ekologickému zemědělství, podporovat výrobce lokálních zdravých potravin, chovatele dobytka a pěstitele plodin bez chemie. Na hejtmanku Pardubického kraje kandiduju proto, abych mohla tyto a další problémy řešit. 500 tisíc lidí obyvatel Pardubicka, Chrudimska, Svitavska a Ústecko-Orlicka si zaslouží spravedlivou pozornost. Vřele ji doporučuji na post hejtmanky. Je to člověk, kterému leží na srdci osudy druhých lidí a vždy nejdříve myslí na druhé lidi a pak teprve na sebe. Starostové a nezávislí do vedení Pardubického kraje patří. Jsme ověřeni praxí a opíráme se o zkušenosti i úspěšné projekty. Starost o lidi je náš každodenní chleba. Rozum do hrsti.